jeden vlastní východní stanice je nutno provést úplnou zkoušku průběžné brzdy. Nejdříve se provede zkouška těsnosti, zda neuniká z potrubí vzduch. Pak strojvedoucí zabrzdí. Po zabrzdění musí prohlížitel vozu počkat ještě asi minutu a pak se přesvědčí, zda zdrže všech průběžně brzděných vozů dolehlý na kola. Podané návěsy odbrzdí na zkoušku odbrzdí strojvedoucí vlak. Vlak vzduchu přestaví rozváděče a tento pohyb zapůsobí na písky brzdových válců tak, že se vrátí do původní polohy a zdrže odletnou odpor. Provedení úplné brzdové zkoušky ve východní stanici se píše vlak vedoucí zprávu o brzdění, kterou podepíše prohlížitel vozu, vlak vedoucí i strojvedoucí. A nyní si spustíme motor a necháme ho chvíli běžet. Páku reverzace přestavíme na směr jízdy před a rozsvícením kontrolní žárovky se přesvědčíme, že vratné ústroje je správně zapojeno. Vlaková cesta je správně postavena. Strojvedoucí může uvést vlak do pohybu. Předvolíme první rychlost. Vypneme spojku, vyčkáme půl vteřiny a přestavíme ji do polohy pro rozměr. Čtvrt vteřiny počkáme a zapneme ji. Současně přidáváme jemně pákou akcelerace spalí. Po zařazení první rychlosti si můžeme hned předvolit rychlost druhou. Pozor však, páka voliče nesmí přitom nikdy přes narážku. A již dosahujeme rychlosti 12 km v hodině, což je předepsaná hranice pro zařazení druhé rychlosti. Předvolíme třetí rychlost. Při rychlosti 23 km hodině se zařazuje třetí rychlost. A nyní si všimněte tlakoměru spojky. Vypnutím spojky stoupne tlak na 5 atmosfér, poloze pro rozjezd klesne na 2 atmosféry a přestavením spojky do polohy zapnuta klesne na 0. Přeřazení rychlosti musí být provedeno asi za 3 vteřiny. A nyní si předvolíme rychlost čtvrtou. Po
dosažení rychlosti 39 km v hodině čtvrtou rychlost zařazujete. Zařazení čtvrtého rychlostního stupně je výhodné předvolit nulový rychlostní stupeň, aby bylo možno v nebezpečí ihned vypnout rychlost. Elektrický dálkový teploměr ukazuje správnou teplotu motoru. Všechno je v pořádku. Na dlouhých spádových tratích je výhodné občas vyřadit rychlost, zatímco se motor nechá běžet na prázdno. Ušetříte tím paliva a doplníte tlak vzduchu spotřebovaný při brzdění. Zařadíme takovou rychlost, která odpovídá rychlosti vlaku. Než se zapne spojka, přidáváme paliva tak dlouho, až se motor rozběhne na otáčky, které odpovídají zasunuté rychlosti. Blížíme se k nechráněnému přejezdu. Máme konec pohodlné jízdy při plné rychlosti. Skloním k nám hlásí dlouhé stoupání, což znamená, že bude třeba řadit rychlostní stupně směrem dolů. Klesne-li rychlost vlaku pod 39 km za hodinu, zařadíme třetí rychlost. Klesne-li rychlost vlaku 20 km za hodinu, zařadíme rychlost druhou.
Blížíme se zastávce s nechráněným přejezdem, který smí být pojížděn rychlostí 10 km za hodinu. Zařadíme rychlost první. A blížíme se zastávce, ve které zastavíme. Vlak zastavíme následovně. Zařadíme nejprve nulový rychlostní stupeň. Páku akcelerace přestavíme na otáčku na prázdno a necháme vlak volně dojít. Brzděním vlak zastavíme. Tak schudí do toho a ukažte nám, co jste si zapamatoval. Odbrzdíme a zapojíme první rychlost. Druhá rychlost. Dobře. Třetí rychlost zapojíme, když vozidlo dosáhne rychlosti 23 km za hodinu. Navolíme čtvrtou rychlost a při rychlosti 39 km za hodinu zapojíme. A hned navolíme nulu. A již se blížíme do konečné stanice. Zdravíme.
zastavíme a utáhneme ruční brzdu. A teď si zapamatujte jednu důležitou věc. Před opuštěním svého stanoviště musí každý řidič zajistit přístrojovou desku tak, aby nepovolaná osoba nemohla uvést vlak do pohybu.